Katedrála svatého Ducha v Hradci Králové plná tří králových koledníků. Přesně takhle to vypadalo v katedrále v pátek 6. ledna 2017, kde koledníkům požehnal biskup Jan Vokál. Pak se koledníci odebrali pro kasičky a vypravili se do ulic. Letos je zapečetěných 90 kasiček, ale počítáme s tím, že vyrazí do ulic zhruba 85 skupinek. 85 skupinek a z toho 5 skupinek ještě o víkendu v Pláckách a v Plotišti. Koledníci přáli lidem vše dobré v novém roce a také prosili o dar na pomoc nemocným a potřebným. Výtěžek, za který jsme moc vděční, rozdělíme na tři díly. Pro středisko rané péče Sluníčko, které pomáhá rodinám, které se doma starají o dítě s postižením, pro domácí hospicovou péči, která pomáhá nevyléčitelně nemocným lidem důstojně zemřít doma, a na poradenskou činnost, poradny pro lidi v tísni a domácí hospicové péče. V našich regionech se do Tří králové sbírky zapojilo více než 10 000 dobrovolníků. Charity z části výtěžku podpoří také humanitární projekty v zahraničí, které realizuje diecézní Charita Hradec Králové.